Čus more, mám si sednout nebo co? Jasně, ty kriple. Co tak blbě čumíš, ty kriple? Já jsem Harry Potter a čekám na Hermelínu. Ta, co smrdí jako převoněná ochechule? Varu tě, ona podvedla 3 chlapy a teď ještě střídá dalších 6 chlapů. Já jsem jeden z nich. Kurevníku. Tohle je tetování od ní, abys věděl. Směj se jako rezavá ochechule. Čes, piče, zdáte si něco? Ne, dík, to, co vidíš, je kámoš. No ty vole. Když vám ukáže péro, dáte mi všechno, věřte mi. A nějaký prašulky. Ty prase. A tak se i stalo. Hele, nečum tak blbě a víš co? Ten kamarád, co je v tom knedlíku, tak to budeš za chvilku i ty. A už jsi připravený, že tě sežeru a vyseru? To jsou jako žáby z prdé. No, a kdybys ještě věděl z jaký, tak to se asi fakt poblíješ. A jsou z mojí. Tak to otevřu. Ona si usrala. Tak to máš big brain, ona může si usrat jenom jednou za život. Hele, ten dědek na mě čumí, asi jsem sexy. No tak určitě. Ten pedofil zmizel. No samozřejmě, šel balit někoho jinýho. Skuj. Nekňuč. Jak se jmenuje? Jmenuje se Scooby-Doo. Čuráku. Pista. Čau, Harry. Rone, ty už asi nemáš tu svoji holku, že? No a? Ty mi jako přebíráš Harryho, to jsem od tebe nečeká, Harry. Pištala, holela, lištá. Hermelín nechutnej. Hermelín nefungoval. Ty si myslíš, že zbaríš Harryho, toho nejkrásnějšího kluka. Co je? Já Harryho na rozdíl od tebe umím zbalit. No já to zkusím. Láska mlaská. Ty mě vždycky zbalíš, Hermelíne.